Šup, šup, šup. Super. Krásný. Na mě tak, výborně. Jo. Víc sexy, víc sexy. Tak. A zaspívej mi něco, co tě napadá u toho. Ať je víte, nebo ať je víte, nebo jak se to říká. Zpívej něco svého. Jo, zpívej. Ne, já se stydím. No, já taky jak lidi ti zaspívám. Zpívej, šup. All the single ladies, all the single ladies. Jo, super. All the single ladies, now put your hands up. Up in the club, just woke up, doing my own little thing. My heart started to drip, now you wanna trip, cause another brother noticed me. Up on me, enough on me, don't pay him any attention. Jo, super, pokaž, je to krásný, se moc dobře pracuje. Šup, ještě. Krásně zpíváš, já jsem pe...